Dobrý den a vítejte u mého speciálního návodu, jak nebýt toxický. Jdeme na to. První, co chcete udělat, je najít si kamarády, se kterými tu hru budete hrát. Protože když budete mít nějaké randomáky v týmu, tak jim asi budete psát hrozný hovadiny. Hůř, když jsou to zasraní čecháčci. Takže za prvé, mluvte vždy pravdu. Dostali jste genknuto od nějakého čuráka z jiné linky? Tak nebojte. Uklidněte se. Řekněte, že to byla vaše chyba, a ne chyba vašeho junglera, který právě teď dělá kraba 5 metrů vedle. Mysnuli jste za toho svého Yasuo kvéčko? To nevadí. Byla to vaše chyba? Uklidněte se. Napište se mu týmu, že se omlouváte. Za druhé, neserte se ostatním do věcí. Jste topař, jste nahoře, creepíte si. Váš jungler potřebuje pomoc s blůčkem, ale jelikož se podle téhle guidy nemáte nikam srát, tak mu hezky nepomůžete. Vidíte, že vás tady někdo spamuje, že potřebuje pomoc. Ale vy si budete creepit dál, protože tak si jedině dostanete z bronzu, jak lidé říkají. Ale až budete mít ve 30. minutě 50 milionů a budete pomáhat do teamfightů a budete mít Nelo a 10, tak vás nikdo nemůže reportnout, že jste ho otravovali. Stonks. Za třetí, nezáviď ty píčo blbá. Když ještě někdo zebere kill, tak to ber s přehledem. Máš aspoň ten assist. Jo, tak on se ještě jde na tvoji linku si zebrat trochu farmy. No, hlavně v klidu. Tak on je tam na goldy splátu, jo, na tak jakože v klidku. Byla by škoda, kdyby náhodou pán zahynul, protože jsi mu nepomohl. Takže když vás prostě někdo nasere tím, že vám něco vyžere, tak prostě zdrhněte jako Joseph od každý z těžký situace. Jako od Joske, jo. No! A poslední tady máme. Starejte se o sebe. Když už hrajete lolko, serte na všechny ostatní, farmněte si. Farma je důležitá. Jde vám na gank, to je jedno, nechte ho zahynout. Předtím vám totiž nenechal to blůčko, které sice patří jemu, ale měl vám ho nechat, protože vy jste tady ten dobrý hráč. Vy máte tady těch 1-10. Hlavně v klidu. 1-13 za svejna, všechno vyhrajete. Stačí farmit. Hlavně se soustřeďte na sebe. Kupujte 5 poťáků, kupte si Corruption Potion, kupte si životy hlavně, abyste nezahynuli. Killy nejsou důležitý, dávejte na sebe pozor, dámy a pánové. A vy sedíte zabít čecháči skurvený. A nějaký spoluhráč si prostě po náramě užil. Jo, to jsem si užil. To jsem si vždycky přál. Teď si nezasloužíš ty retardovaná píčo. Kom to píš? A jít skoro seš mrtvé. No ty nemůžeš mluvit, mluv. On není ve vole z chatu. Aha, to nepostane. A už je tam ještě jeden dílák. Proč tady nejsou? Vždyť tady to... Ale ten dialect tady není. No ale těle, nemáme na tebe celý den, musíme koukat na anime. Ten nás bojí. Ten dialect. Je hůfu! Jo, ti třeba má nějakou nemo. Moudy? Pojď do osmoutního. Jistě, že jsi strašná kunda. Já? Co jako? Stává. Oni lidé se občas narodí trošičku postiženě. Voděra byl taky postižený, přesně proto byl v koncentráku. Chtěli se zbavit takového kokoza. Kdo byl v koncentráku, Hitler? Ten tam nebyl. No tak vidíš, ale stává se... Drž hubu. Ano. Ano, já myslím, že vy dva jste určitě sympatiáci, akorát jste prostě kokotí, jako, ale za to nemůžete. Protože jsem ti piknul mid, tak to by praskla cejivka. Protože jsi dostal autofill, protože se nedokáže, protože jsi v téhle týře tak špatný, že nedokáže hrát jakoukoliv linku, víš co. Ukáž, já se podívám. No podívej se na moje magické, tak se podívej, proto ti nabustí tvoje malý péro. Ukáž, potřebuji se podívat jenom. No to bude reg. To mluvíš ty regby? Jo. Ne, to bude já. Ukáž, regby. Match history. Ty vole. Kolik? Raz, dva, tři, čtyři, pět, a ten dialect jako nemluví. Šest výher z 20. Jo, to se stává, no. Nemluví.
Lidé prohrávají, lidé vyhrávají. Jenom mě celkem jakože zděsil ten tvůj win rate, víš, jak jsi říkal, že máš 80% a přitom si hrál 10. Já vím, já jsem chtěl jít jenom na mid, víš. No, to jako takhle se na mid nedostaneš, čeku. No, ale takhle na mid nedostaneš. No, to se stává. A byli jsme první. Prosím, odejdi pryč prostě, nevím, třeba, ty zníš trošku jak takovej ten, Sedmuje. Jo, používáš to jméno, víš co, protože jsi drsnej, kamo. Ty jsi o rok starší než on, kamo. A vole, to úplně bezorozbe, víš co. Počkej, hele, jako znaš takového toho typka, jak má takové ty emotexty, ty zníš trošku jak on. Nože. Hej, Dialex, slyšíš to? Pane Dialex, my jsme slyšeli s vás, prosím. Vy nemáte mikrofon, nebo tam je tatínek, že nemůžete mluvit. Tatínek. Jo, jakože ono to je celkem jakože obtížný mluvit. Drž hlubu ve píno. Ne. Klimso, ale takový ti nerdi, že? Ze 3D. My jsme přesně takový ti nerdi, co prostě. My jsme všichni ze 4B tady. Jo, my chodíme společně. A každý. Ty jsi tak vtipnej. To já nechodím do 4B. Já vím, že ty máš takový ego, že ti to prostě nedovolí, ale... Jsem rád, že ti přijdu vtipný, já jsem vždycky chtěl, abych někomu přišel vtipný. Což spíš otravný. Byl to můj odvaní dohoda. Přesně tak, Honzák mluví pravdu. Spíš a ty jsi, že ti vytí píča, tak drž hubu. Ok. Ritě, já nevím, já jsem tady pozor. Klidný, ale kamu, ty jste furt... Když chceš píš. Aspoň mluvit nějaký sračky, tak pojď do vojstu. Já vím, že tam máš maminku, jo, ale taky řekni, že teď na chvilku budeš nadávat, že nedávej mi facku, prosím, já chci nadávat, jo? Prostě, chápeš? A na koho vůbec mám dávat pozor, jako tady jezdí auta? On zdrhl. Píča číslo jedna se odpojila, píča číslo dva se odpojila. No, mamka mi zakázala... Proč to existuje? Proč existují lidé?